Ahoj, dneska si vysvětlíme jedno velký téma a to jsou zlomky. Co to vlastně ten zlomek je? Zlomek vyjadřuje část nějakého množství. Nejlépe si to asi ukážeme na koláči, který můžeme rozdělit na určité části. Například 1/1 je 1 kus koláče. Tu 1/1 ale můžeme rozdělit na 4 kusy, takže už nám vzniknou 4/4. Každý jeden kus koláče je 1/4. A jak ty zlomky zapisujeme? Zlomek nám tvoří čitatel, který určuje, kolik zlomek obsahuje částí. Pak máme zlomkovou čáru, která nám od sebe obě dvě čísla oddělí. A poslední máme jmenovatel, který nám určuje, na kolik určitý celek, takže třeba ten koláč, rozdělíme částí. Jak už jsme si říkali, tak zlomková čára nám odděluje obě dvě čísla. Proto zlomková čára je děleno. Takže 2/7 můžeme zapsat úplně stejně jako 2/7. Pokud byste se chtěli dozvědět něco víc o zlomcích, tak sledujte další videa.